Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Vítám vás na svém webináři, který se bude týkat slovních úloh. Mé jméno je Naďa Vondrová, jsem z Pedagogické fakulty Univerzity Karlovy, kde vzdělávám budoucí učitele matematiky 2. a 3. stupně. Velmi zdravím všechny, kteří se dneska připojili, jak vidím, ze všech koutů České republiky. Samozřejmě prostředí webináře nám nedovolí velkou interakci, ale přeci jenom si dovolím v průběhu webináře vám položit nějaké otázky, na které bych ráda znala odpovědi. O důležitosti slovních úloh pro žáky a pro jejich budoucí život asi nikdo nepochybuje. Schopnost číst text s porozuměním, najít tam podstatné údaje, řešit problém a vůbec rozpoznat, že tam problém je, bude pro jejich nejenom matematické vzdělávání, ale zejména pro jejich budoucí život velmi důležitá. Na začátku ještě vyjasním, co myslím slovní úlohou. Budu tím myslet vždy slovní úlohou s nějakým kontextem, zpravidla s nějakým realistickým kontextem nebo dokonce reálným kontextem. Tady za slovní úlohu nebudu považovat každou úlohu, která je formulována slovy. Jednu takovou slovní úlohu máme hned na následujícím slajdu. Nechám vám ji přečíst. Když možná bych měla přečíst i já, pokud máte menší obrazovku. Firma provozuje luxusní plachetnice pro výlety na moři. Na každé plachetnici se plaví 40 turistů, o které se musí starat 30 členů posádky. Minulý týden se plavilo na lodích celkem 600 turistů. Kolik členů posádek se o ně staralo? Toto je tady jedna taková slovní úloha a já jsem tady připravila 3 žákovská řešení. Všechna jsou nesprávná, jak uvidíme. Tady jakoby se žák nechal svést čísly, návodními čísly, které tam jsou 600 a 30, se dají pěkně vidělit, taky možná to je ten důvod, proč tady použil tento způsob řešení. Další žák, jehož řešení vidíme vpravo, jakoby byl pod jakýmsi zajetím iluze lineárity. Má předpoklad, že je tam jakýsi lineární vztah. Podobně jako žák, jehož řešení vidíme tady. Jediný rozdíl je v tom, že si řekl, že když na každých 40 turistů je 30 členů posádky, tak na každých 600 turistů bude 500 členů posádky, to znamená o 100 méně. Další dvojice slovních úloh, na kterou bych tady ráda upozornila hned v úvodu, je tato. Na první pohled úlohy vypadají stejně, ale úloha vpravo, jak vidíme, se liší od té úlohy vlevo slovem kratší. Tam je jeden a půlkrát kratší než sobotní. A tyto úlohy jsou diametrálně zcela odlišné pro žáky. Ta úloha vlevo měla v našem výzkumu, když jsme ji zadali žákům, tuším 6. ročníku, zhruba 60% úspěšnost. Zatímco ta úloha vpravo, což je úloha s antisignálem, má úspěšnost poloviční, protože to slovo kratší tam působí jako takzvaný antisignál. Sice vede nebo navádí žáky na dělení nebo na odčítání, ale správné je tady násobení. Podobně matoucí může být pro žáky tato úloha. Já pevně doufám, že to dokážete číst, protože vám do toho nechci moc mluvit, do toho čtení. Tato úloha na první pohled připomíná nějaký typ úlohy. Pokud by vás napadlo, který, napište do chatu. Ano, vidím, že tam někdo navrhuje úměrnost. Přesně, toto je taková úloha, která vypadá jako úloha na přímou úměrnost, ale není to přímá úměrnost. Ta úloha, kterou jsem tam dala teď, je úloha na přímou úměrnost. My jsme to nazvali, nebo můžeme to nazvat, ta vlevo je úloha aditivní, protože ke správnému řešení dojdeme sčítáním.
a úloha vpravo je proporční. A to je ta právě úloha na přímou úměrnost. Zkuste mi napsat do chatu pro žáky 6. ročníku, jestli si myslíte, že obě ty úlohy jsou pro ně stejně obtížné, anebo je některá obtížnější. A upozorně ještě jednou pro žáky 6. ročníku. Co myslíte? Vidím, že zatím si nikdo netroufá. Těžké, celkem obě dvě stejně, aditivní těžší. Takže tady vám prozradím, že v obou případech to bylo stejně obtížné, zhruba 53% měli úspěšnost. A teď zkuste odhadnout pro žáky 7. a 8. ročníku, zda to zůstalo stejné, to znamená, obě byly stejně obtížné, anebo se někde obtížnost pro ně zvýšila. Tak teď vidím, kolega píše, že stejně pro ty 7. a 8. ročníky. Klidně si troufněte něco. Pro osmáky těžší aditivní. No výborně, chválím, ano. Opravdu se ukázalo pro sedmáky a pro osmáky, že ta aditivní úloha, která byla předtím pro ně poměrně jednoduchá, tak byla pro ně najednou mnohem obtížnější. Oni spadli z 50% úspěšnosti zhruba na 40%. A u té proporční se naopak jejich úspěšnost zvýšila. Myslím, že asi víme všichni, v čem to bylo. Je to opravdu velká souvislost s probíráním úměrností. Jakmile se žáci seznámí s úměrnostmi, tak potom mají tendenci úlohy, které na pohled vypadají jako úlohy na úměrnosti, což ta naše aditivní úloha je, taky řeší na základě nějaké povrchové struktury nesprávně. Samozřejmě otázka, kterou jsem tady položila, proč jsou některá zadání slovní úlohy obtížná, má strašně moc různých odpovědí. Já jsem tady vypsala jenom ty, které se týkají přímo toho slovního zadání a jeho, těch se tady až tolik všímat nebudeme. Většina z nich je intuitivně jasná. Možná máte zkušenosti s tím sami, že děti třeba špatně rozlišují o kolik a kolikrát, o tolik méně, tolikrát méně, že pro ně může být obtížné, když situační kontext úlohy je nějaký vzdálený jejich zkušenosti a podobně. Všechny tyhle ty parametry slovní úlohy opravdu mohou obtížnost slovní úlohy výrazně stížit anebo také zjednodušit. My se tady budeme soustředovat na jeden typ chyby nebo respektive nesprávného přístupu k řešení slovních úloh. Proto musím nejdříve se zabývat jakýmsi procesem, v jakým se řeší slovní úloha. Když žák slovní úlohu řeší, tak dělá celou řadu úkonů. Z pravidla, určitě z literatury znáte, že se můžou nějakým způsobem rozlišovat tyto kroky, jak jdou za sebou. Já tady jedno takové rozlišení mám. Tak v prvním kroku ten žák zpracuje to textové zadání. Vlastně jde mu o to, aby porozuměl tomu textu, zjistíme, jestli rozumí jednotlivým slovům, větám. A ve druhém kroku si na základě toho svého porozumění vytváří takzvaný situační model. Tím budeme myslet to, že v tuto chvíli žák získává představu, o co v zadání jde. Stanovuje ten problém, uvědomuje se, k čemu má řešení směřovat. V následujícím kroku vytvoří na základě této představy matematický model, to znamená napíše nějaký výpočet nebo udělá rovnici, například se staví rovnici. A vlastně jde nám o to, že z toho situačního modelu si vybere jenom to, co je podstatné pro tvorbu toho matematického modelu. Potom ten matematický model vyřeší, to znamená provede výpočet, vyřeší rovnici a potom provede zkoušku, někdy se také hovoří v literatuře u nás o zásadě dvojí zkoušky. To první zkouška je ta numerická, kterou třeba ti starší ročníky už nedělají.
ale velmi důležitá je ta semantická zkouška. To znamená zkouška, zda to, co mu vyšlo, dává smysl v kontextu té úlohy, ale také v kontextu třeba každodenního života a zkušeností žáka. Samozřejmě kolaps řešení slovní úlohy může nastat v kterékoliv části tohoto modelu. Tento model, jak je tam i napsáno, je teoretický, to znamená z pravidla ten žák takhle pěkně nepostupuje, vrací se třeba zpátky k tomu zadání, když se mu nepodaří ten matematický model správně vytvořit. A my se budeme zabývat pouze takovými případy, kdy vlastně dojde opravdu k narušení tohoto postupu. A to jsem tady reprezentovala tím, že se nám ty některé kroky téměř zmizely. A tady jakoby žák přeskočil tu fázi situačního modelu a rovnou přechází k tomu modelu matematickému. A to sice na základě nějakých povrchových charakteristik zadání. My jsme tam už na začátku toho mého povídání viděli dva takové případy. To bylo, když tam byla ta čísla 600 a 30, takže tady to svedlo žáka na dělení, nebo ta úloha, která zdánlivě vypadala jako úloha na přímou uměrnost a přitom to byla úloha aditivní, tak tady bychom ty strategie potom nazvali povrchovými strategiemi řešení. Samozřejmě to, proč se žák uchyluje k tomu povrchovému způsobu řešení, může mít mnohé příčiny. Já se krátce zastavím u psychologických příčin. Těch může být skutečně nepřeberné množství a ráda bych tady upozornila na dvě takové velmi zásadní a důležité. Tou první příčinou je naučená bezmocnost, nízká sebedůvěra. Setkáváme se s tím nejenom na druhém stupni, ale může se to stát dokonce už na prvním stupni. Já mám dceru ve čtvrtém ročníku, občas tady budu říkat zkušenosti, kterých jsem nabyla, když se spolu učíme. A jedna z nich se právě týká slovních úloh. Dcera vidí slovní úlohu, ještě ji ani nemá přečtenou a už řekne, že tomu nerozumí. Vůbec si nevěří v oblasti slovních úloh a tady ani nezačne věřit, ani nezačne řešit a je v tom neúspěšná. Druhá významná psychologická příčina je vůbec to, co je v jádru slovních úloh, a sice vytvořit si ten situační model je značně kognitivně náročné. Pro žáka to může znamenat, že se zahltí jeho pracovní paměť, on nedokáže celou tu situaci postihnout a vlastně se tomu brání tím, že tu tvorbu situačního modelu přeskočí a udělá něco, co podle jeho názoru by jaksi k tomu řešení mohlo přispět, ale nemá to nic společného s tou původní úlohou. Mnohé psychologické výzkumy zejména ukázaly, že kvalita pracovní paměti, jak dobře si žák dokáže uchovat v paměti různé informace a kolik informací, je pozitivně korelována právě se schopností řešit slovní úlohy. Znamená, je to velmi významný psychologický faktor. Tyto faktory můžou být samozřejmě ještě mnohé další. Může se stát, že žák nebyl schopen přečíst ten text s porozuměním a vlastně tu fázi situačního modelu nakonec je nucen přeskočit, protože mu to nedává smysl, ale protože ví, že slovní úlohy se řešit mají, tak udělá něco, aby k nějakému výsledku dospěl. A to může být potom, to může vést k podobným strategiím, jako jsme viděli předtím s těmi návodnými čísly. Nicméně my se tady v další části omezíme pouze na ty příčiny, které můžeme hodně ovlivnit svoji vlastní výukou, to znamená didaktické příčiny. A ráda bych potom v té třetí části prezentace vám nabídla některé možnosti, jak se slovními úlohami v výuce pracovat. V průběhu výuky, když žák vlastně už v průběhu výuky prvního stupně, si žák vytváří celou řadu očekávání a takových přesvědčení, které mohou být vyloženě nebezpečná. Určitě sami znáte ze své praxe, opakovaně se objevují ve všech výzkumech, které jsem kdy četla a i vlastně ve zkušenostech učitelů.
Tady jsem ty nejdůležitější, ty nejčastější vypsala. Každá slovní úloha má řešení a to je jediné a jednoznačné. Přičemž tomu řešení mě stačí udělat jednu nebo více matematických operací s čísly ze zadání. Musím pro tu řešení slovní úlohu použít všechna zadaná čísla. V zadání jsou všechny nutné údaje a žádný tam není navíc. To jsou všechno zkušenosti, které žáci si postupně vytvářejí, protože je v tom podporují třeba i učebnice, které jiné typy úloh neobsahují. Velmi silné přesvědčení, které je velmi obtížné u žáků vymítit, je, že operaci napoví klíčová slova. To je ta známá strategie klíčových slov. To znamená, najdu čísla v zadání úlohy, podívám se, jaká fráze jsou kolem těchto čísel a zkusím usoudit na to, jakou operaci potřebují. Děti třeba někdy se učí i menší, znamená budu odčítat, tolikrát více, znamená budu násobit. To je ovšem problém v okamžiku, kdy tyto signály jsou, tato slova jsou v té funkci antisignálu, to znamená navedou žáka na úplně opačnou operaci. Problém je v tom, že když si žák tuto strategii natolik hodně upevní, tak je velmi obtížné ji potom opravdu napravit. Navíc velká řada slovních úloh, které jsou v učebnicích, se dají řešit pomocí této strategie klíčových slov, zejména na první stupni. Například dcera používá učebnici, kde vlastně v průběhu celého třetího ročníku kde jsem to tedy podrobně, na co jsem se podrobně dívala, byla pouze jedna úloha s antisignálem a ta byla pro dceru absolutně nepřekonatelná, protože bohužel nebyla schopná pro ní napsat zápis, protože zápis se učí takovými těmi šipkami, o tolik víc udělá se tam ta šipka, to asi znáte. A tady se to velmi těžko dělá, protože pak tam vyjde, jaksi není možnost tam tu opačnou operaci nějak pěkně ukázat, takže vlastně tohle úplně zabránilo té úloze porozumět. Když jsme tu úlohu nějakým způsobem dramatizovali, řekla jsem, hele, ty máš tohle, tvůj kamarád má tohle, jak to teď budeš řešit, tak to vyřešila úplně v pořádku. Nicméně, když jsme se vrátili zpátky k té úloze, opět řekla, že to nemá smysl, že to nejde řešit. A tady už je vidět, že už té třetí třídě bohužel dochází k velkému, bych to řekla, odcizení té matematiky od každodenního života. Vlastně děti se velmi rychle naučí, že v matematice můžou být věci, které nedávají smysl. Což samozřejmě se netýká jenom slovních úloh. No a konečně s tím jste se asi také setkali. Velmi často žáci řeší to, že pokud tam nebude použito písmenko X, tak to není validní řešení. Jak tedy situaci řešit? No, tak situaci můžeme vyřešit celkem jednoduše. To znamená, budeme používat takové úlohy a budeme je tak implementovat v hodině, abychom předcházeli vzniku těch výše uvedených přesvědčení a budeme žáky vést k tomu, že musí udělat analýzu zadání slovní úlohy a vytvořit si ten situační model. To se samozřejmě velmi lehce řekne, hůře se to udělá. Řešení rozhodně není rychlé a rozhodně není jednorázové. Vlastně vyžaduje přístup, který je systematický už od toho prvního stupně základní školy. Já se tady v té další části už budu soustředit na to, abychom si řekli, co může být pro výuku slovních úloh užitečné. A nepůjde jenom o to, jak si to já myslím, nebo jak jsem to třeba viděla v praxi, ale opravdu jsem si dala tu práci, že jsem provedla rešerši výzkumů, které se týkají slovních úloh, to zejména takových výzkumů, které byly intervenčního typu, to znamená, tam si ti badatelé chtějí vyzkoušet nějaký způsob výuky, který potom porovnávají s nějakým, řekněme, tradičním v uvozovkách přístupem. A takových studií jsem tedy pročetla mnoho a budu se tady snažit vám ukázat, které ty přístupy opravdu se ukazují napříč ročníky základní školy jako velmi užitečné, pokud jsou samozřejmě správně implementovány, protože každý přístup může někdy selhat.
Já v té prezentaci nemám odkazy na ty původní výzkumy, aby toho tam nebylo moc, ale na konci té prezentace mám odkaz na svoji knihu, kde jsem ty odkazy shromáždila a tam se můžete když tak podívat, pokud byste měli zájem se o tom dozvědět více. První přístup, který tady budu prezentovat a který ukazuje skutečně, který se ukazuje ve všech výzkumech jako velmi užitečný, a to je jedna z heuristických strategií ve smyslu tvorby schémat a různých nákresů. Ono to je takové jaksi intuitivní, asi byste s tím souhlasil, ano, to je dobré. Ovšem příliš se to podle mých zkušeností zatím u nás ve škole nevyužívá. Přičem si můžeme zase klást otázku, jestli ta schémata a ty nákresy mají dělat žáci sami, každý si vlastně může udělat své schéma, svůj nákres, anebo jestli my jako učitelé máme nějaký ucelený způsob tvorby schémat představit. Tak pozitivní je, že oba ty přístupy byly ukázány jako přínosné ve výzkumu. Sice u toho prvního tedy to znamená, že žáci si tvoří nákresy a diagramy podle sebe. Už z podstaty věci to znamená, že tyto nákresy se budou lišit podle úloh. A dobré se ukázaly i takové intervence, kdy ti výzkumníci dali žákům nějaký způsob, nějaké pevně daná schémata, která je učili používat. Já za chviličku ukážu jeden konkrétní příklad. No a jako velmi užitečné se ukazuje dramatizace, zejména tedy řekněme na první stupni, ale také použití různých modelů. Vlastně proč vůbec tohleto se nazývá heuristická strategie, je to dáno tím, že to vlastně žákům umožňuje takový další vhled do struktury úlohy, že má ten text, pak si na základě textu vytvoří nějaké schéma a diagram a tomu umožní lépe si představit a udělat ten situační model a následně ten model matematický. Někdy ten nákres a diagram může představovat i samotný matematický model. I v učebnicích se o nás občas objeví nějaké náznaky vedení žáku ke schématům či nákresům. Tady je třeba ukázka z jedné učebnice. Máte ji odkázánu dole na stránce. Je to úsečkový model a je tady jedno modelové řešení. Úsečkové modely se v učebnicích objevují častěji. Tady mám z jiné učebnice příklad. Všimneme si tady třeba zajímavé, že naoproti tomu předchozímu, tak tady autoři učebnice nenutně vyžadují, aby děti použili X. Já tady na chvilku vrátím zpátky. Vidíte, že tady v tom vzorovém řešení se X použije se i tady v tom zápisu. To je pro šestý ročník, tady pro sedmý ročník. Autoři to nevyžadují. Zaprvé tady nabízejí dva ty modely a vlastně místo toho X, místo té neznámé, tady nabízí čtvereček. Toto je příklad z učebnice pro pátý ročník. Bych tady měla také příklad z prvního stupně. No a konečně příklad u složitější úlohy pro osmý či devátý ročník, úlohy o společné práci. A je velmi zajímavé, že když se podíváte do českých učebnic, tak právě u úloh o společné práci a úloh o pohybu se nejvíce objevují různé diagramy a nákresy. Ono to dává smysl, protože ta struktura těch úloh je natolik už složitá, že jaksi nikdo nepochybuje, že by ten nákres mohl poskytnout vhled. Otázka ovšem je, do jaké míry ti žáci jsou schopni ten nákres či schéma porozumět, pokud s tím nemají předchozí zkušenosti. Tedy přestože v těch našich učebnicích se různá schémata občas objeví, není to jaksi děláno pravidelně a zejména učebnice jako takové příliš k tomu nenavádí, že by třeba řekli, zkus řešit pomocí obrázku nebo nakresli si obrázek.
Takže záleží na učitelích, zda k této strategii, která, jak jsem již řekla, je velmi užitečná, tak zda k této strategii žáky vede. Jako takový protipol, kdy naopak určité schéma je žákům předkládáno systematicky už od prvního stupně, prakticky od prvního ročníku základní školy, uvedu takzvaný singapurský model, to je věc, která je teď velkým hitem v mezinárodním výzkumu, protože v singapurských učebnicích používají takovou verzi úsečkového modelu, kterou jsme teď viděli, ale používají je skutečně důsledně u slovních úloh od prvního ročníku základní školy. Já tady mám jednu ilustraci k této úloze, která je poměrně už složitá. Je to úloha pro druhý stupeň základní školy. U nás bychom to řekli třeba pro sedmý ročník, možná osmý ročník. A kdybychom se sešli osobně, tak teď bych vám dala čas, abyste zkusili tuto úlohu sami řešit, případně si k ní udělat nějaké schémátko. Ale bohužel tuto příležitost tady nemám, takže doufám, že třeba se potom můžete k té prezentaci vrátit a sami si to rozmyslet. Já tady ukážu dva způsoby, jak to můžeme schématem uchopit. Takže tyto dva obrázky představují dva způsoby řešení této úlohy. Oba vedou na to, že si žáci uvědomí, že 8 jednotek, které tady jsou, to je to one unit, takže 8 jednotek je 520 minus 40, z toho vyjde jedna jednotka a vypočítáme výsledek pro obě dívky. Ovšem modely nejsou užitečné jenom v tom, že by žáci pomocí nich byli schopni úlohy řešit aritmeticky, ale oni umožní žákům i to, že dostanou jakýsi prvotní vhled do té situace a to jim třeba umožní sestavit rovnici, což tady je naznačeno na dalších dvou řešeních, kdy ten žák si tedy nejdříve udělal základní obrázek, jinak si ho popsal a na základě toho obrázku sestavil rovnici, kterou potom vyřešil. Samozřejmě v rámci tohoto modelu a učebnic singapurských to není tak, že by žáci museli používat tento model, ale jde o to, že ta učebnice je vede systematicky k tomu, aby ho sami ovládli. To znamená, aby ho uměli použít. Když to dítě model nepotřebuje, tak samozřejmě ho nenutíme dělat. Samozřejmě, abychom tu vizualizaci, abychom schémata a nákresy použili při výuce, tak musí být splněny některé předpoklady. Tak výzkumně bylo ukázáno to, co třeba intuitivně je nám asi jasné, že přínosnější jsou vždycky schematická znázornění, ze kterých jsou jasné vztahy mezi těmi objekty, případně jejich možné transformace, bez zbytečných podrobností. Snaha udělat co nejvěrnější obrázek může působit jako překážka, protože žák může být už tak kognitivně vytížen, že mu potom už nezbývá žádná síla na to, aby tu úlohu dořešil. Ale zase se ukazuje, že když žáky třeba necháme, aby si ten obrázek začali kreslit třeba i věrně, protože někdy se stane, že při tom kreslení si žák uvědomí strukturu té úlohy, pak si následně udělá schematické znázornění a na základě toho tu úlohu dokáže řešit. Vizualizace nejlépe funguje u úloh, které pro žáky nejsou rutinní. Samozřejmě pokud dáme úlohu žákům, která je řešitelná právě tou strategií signálních slov, jsou tam dvě čísla, vidíme, že tam je kratší a správné řešení je odečítání, tak tam je opravdu zbytečné, abychom je nutili k vizualizaci. Takže nejvíce jsou užitečné tam, kde ty úlohy jsou něčím obtížné, právě třeba ty úlohy s antisignálem. No a to, co už jsem vlastně řekla předtím, že pokud bychom používali vizualizace pouze opravdu jednorázově, tak se stane, že pro žáky budou nějakou ilustrací, budou je vidět jako třeba pěkný obrázek, ale nebudou je schopni používat pro tvorbu toho matematického modelu. To znamená, oni se musí s tím setkávat opakovaně, aby těm schématům dobře porozuměli.
ale co je neméně důležité, je to také proto, aby si uvědomili, že řešení pomocí diagramu je stejně dobré jako diagramu, je stejně dobré jako řešení pomocí formálnějších matematických prostředků. Tam se velmi často stane, že dítě třeba řekne, no já bych to uměl vyřešit, ale neumím napsat rovnici, já bych to nakreslil. A teď já tady nechci plédovat za to, aby děti neřešily úlohy rovnicemi. Samozřejmě, že ne. Žáci by měli být vybaveni různými strategiemi a právě ta strategie vizualizací je velmi užitečná heuristická strategie. A já ji tady zdůrazním zejména proto, že si myslím, že v našem školství při naší výuce matematiky není příliš využívána. Samozřejmě jednotliví učitelé ji možná využívají, ale obecně to není pravidlem. A co je také velmi zajímavé, že vlastně když ty žáci si vytvoří takový návyk, že je dobré si udělat nějaké schémátko, tak to může zabránit takovému jejich zkratkovitému řešení, že vlastně ani nedočtou tu úlohu a už se snaží přijít s nějakým matematickým modelem. Zatímco když jsou vedeni k tomu, že nejdříve si to mají zkusit nějakým způsobem zakreslit, tak je to může trošku zbrzdit, aby se nad tím zamysleli více. Takže i toto je jaksi důležité. Samozřejmě je tady opět riziko a to je riziko formálnosti. Může se stát, že žáci prostě budou cítit, že my z nějakého důvodu ta schémata chceme, líbí se nám, nepochopí jejich sílu a budou to řešit třeba správně jiným způsobem a budou nám tam ta schémata kreslit jenom proto, aby dostáli jakýchsi nějakým formálním nebo myšleně formálním nárokům, což je samozřejmě špatně. To je to samé, jako když dítě do toho řešení zapíše x jako neznámou, vlastně vůbec ji tam nepotřebuje, ale má pocit, že tak je to matematičtější. Podobně tím rizikem formálnosti trpí i tvorba legend, respektive zápisu, ať už tomu říkáme jakkoliv, v té školské praxi tomu spíše říkáme zápis. Jehož cíl je tedy velmi dobrý a sice zaznamenat klíčové aspekty situačního modelu, ale velmi často končí právě tou formálností, že žáci ten zápis udělají, protože se to takzvaně má a vlastně ho pro to vlastní řešení nepoužijí. Já bych jenom připomněla, že není jediný zápis. Takový ten nejčastější je samozřejmě slovní. Ovšem velmi často mají žáci představu, kterou si přinášejí ale i z naší výuky, že slovní je jediný možný zápis a je také jediný správný zápis. To třeba právě, jak už jsem se zmínila o své dceři, tak toto je přesně případ, který ona má. Já jsem se jí zeptala, když se jí vyměnila paní učitelka, jestli je nějaký rozdíl mezi tím, jak paní učitelka učí matematiku a ona řekla, že rozdíl je velký, protože s tou původní paní učitelkou u slovních úloh vždycky napsali celkem, pár teček a otazník. A teď s novou paní učitelkou píšou celkem, pár teček a x. A ona samozřejmě vůbec netuší, proč se tam to x používá, nicméně ho tam neustále píše. Já bych uklidnila tady učitele, samozřejmě to nechávám tak, jak je to učí paní učitelka. Tam má jaksi nějaký svůj s tím záměr, takže rozhodně jí doma neříkám, že to nemá používat, ale je zajímavé, že ona je opravdu přesvědčená, a nejenom ona, vlastně stávalo se nám to opakovaně v těch rozhovorech, které jsme dělali s žáky v rámci výzkumu, který jsme dokončili před 2 lety, že žáci mají opravdu velmi silnou představu, že existuje ten jediný správný způsob zápisu. A oni se nás často ptali, musím dělat zápis a stačí to takhle a jak mám udělat zápis? Musím to udělat takhle a to si myslím, že není v pořádku, protože to neplní ten cíl, který ta tvorba zápisu má, která, jak si zápis sám o sobě je velmi užitečná strategie, také to může být bráno jako jedna z heuristických strategií. Takže je tady velké riziko formálnosti a žáci by měli být seznámeni s velkým repertoárem různých legend, jak se to dá udělat, měli by se sami tvořit, měli by je sdílet, snažit se pochopit třeba řešení někoho jiného nebo legendu někoho jiného. A tady asi tu základní klíčovou otázku, kterou si můžeme položit, je, kdo tvoří tu legendu. Za to dělá učitel nebo to dělá žák.
A samozřejmě tím naším cílem je, aby postupně k tomu přišli žáci a naučili si tu legendu dělat. Já bych v této souvislosti ještě tady ukázala jednu věc, která mě napadla právě teď v době koronaviru, když jsem se s dcerou učila. Tohle je ukázka z jejího pracovního sešitu na prvním stupni. Zaprvé tam vidíme už to zmíněné X, které tam jakoby vlaje, protože vlastně dcera neví, proč by tam mělo být. A čeho bych ráda, aby se si všimli, je, že tady není naprosto žádné místo na tu legendu, na ten zápis, natož na nějaký nákres. To znamená, tady ty pracovní sešity, a je zřejmě jedno, od jakého nakladatelství je budeme mít, spíše žáky vedou k tomu, že jdou rovnou na ten výpočet. Tady dokonce máme výzvu zvol nejvhodnější postup výpočtu. Pardon, já jenom tady jsem se začetla, že se to někomu seká, to mě trošku vyvedlo z konceptu. Druhý příklad ze stejného pracovního sešitu je tento. A zase vidíme, není tady naprosto žádné místo pro legendu, není tady naprosto žádné místo pro nákres. A přitom já teď tu druhou úlohu přečtu, protože je velmi zajímavá. Ze stuhy 408 cm dlouhé odstřihla květinářka 5 stejných kusů a zbylý kousek, který měřil 8 cm, jak dlouhé byly odstřižené kusy. Dcera to neuměla hned řešit a ta úloha si opravdu volá po nějakém úsečkovém nákresu. Takže my jsme si to nakreslili vedle, ona si to dokonce byla schopná s mírnou dopomocí nakreslit sama, vyřešila to pomocí toho nákresu, ale rezolutně odmítla, že by se ten nákres do toho obrázku mohl překreslit, protože to podle ní, a to, jak upozorňuje ve čtvrté třídě, není správné matematické řešení. A to si myslím, že tento návyk jí bude chybět zejména na tom druhém stupni, až budou ty slovní úlohy mnohem obtížnější než na tom prvním stupni. Jak dále můžeme předejít některým těm povrchovým způsobům řešení? No to jsou různé úlohy s komplikujícími parametry. Tím myslím třeba úlohy s nadbytečnými nebo chybějícími údaji. To znamená něco, co naruší tu představu té strategie klíčových slov. Tady mám takový pěkný příklad od jedné mé kolegyně, která mi poslala tuhletu úlohu, to je úloha pro čtvrtý ročník. V malé obci žije v 25 domcích 72 dospělých osob. Dětí tam žije o 50 méně. Kolik dětí žije v této obci? A to je úloha s nadbytečnými údaji a ta její dcera reagovala velmi pěkně, protože řekla, že kdyby tam nebylo těch 25 domků, tak bych věděla, jak to vypočítat. Takže ona vlastně už také je v tom zajetí toho přesvědčení, že tam nemůže být žádná úloha navíc. Další úlohou s komplikujícím faktorem je už ta zmíněná úloha s antisignálem, o tom jsme hovořili. Nebo to může být úloha, kde není něco dořečeného, není to řečeno třeba explicitně. Úloha s více řešeními a podobně. Všechny tyto úlohy ale tady nabízím jako úlohy, o kterých by se mělo zejména diskutovat. To znamená, měly by se používat v té třídě proto, aby se žáci naučili ty slovní úlohy lépe řešit, lépe jim porozuměli. Nenavrhuje tady proto, abychom je dali žákům jako chyták do nějakého testu. Ano, to, a zejména pokud na to nejsou zvyklí z běžné výuky. Tady mám další příklad takové úlohy s komplikujícím faktorem. Já vám je nechám přečíst. A zase vám zkusím dát otázku, jestli byste zkusili odhadnout u žáků třeba 7. ročníku, která úloha bude u nich obtížnější a třeba mi zkusili odhadnout asi procenta úspěšnosti, jenom tak jako cvičení, abych viděla, že tam na té druhé straně někdo je. Takže druhá úloha. Takže kdo si myslí, že je takže kolegyně říká vlevo, že je složitější, někdo píše druhá. Zkuste mi napsat, proč myslíte, že vlevo by byla složitější. Protože tam je více textu, někdo píše, ano, delší text. A někdo tam říkal, že je ta vpravo.
Zkuste mi napsat, proč je ta druhá těžší. Tady máme důvod. Levá je snazší, protože jsou tam číselné údaje. Vpravo není hodnota, ano, takže snažíte se to nějak vyjádřit. Ta úloha vpravo je totiž takzvaná operátorová úloha. To je úloha, kde vlastně mezi sebou porovnáváme, v tomto případě tedy Indii, Etiopii a Slovensko, ale nemáme tam tu vstupní hodnotu, jako máme na té levé straně. A skutečně žákům ta vstupní hodnota chybí, byť ji nepotřebují. Takže i když je vlevo ta úloha mnohem delší, tak byla pro žáky mnohem jednodušší. Dosáhly úspěšnosti 58%, zatímco ta úloha operátorová, tam dosáhly úspěšnosti 23%. A skutečně u těch operátorových úloh se to potvrdilo napříč ročníky. Doporučuji, pokud zrovna teď učíte nějaké ročníky, třeba druhého stupně, vyzkoušejte nějakou operátorovou úlohu a vyzkoušejte si, co děti udělají. Velmi často třeba si to zvolí. Když třeba porovnáváme výšky tří dětí, tak oni si řeknou, tak nechť ten jeden, nebo řeknou teda nechť, řeknou, tak ten jeden má třeba 150 cm. Dobře, pojďme dál. Takže to byly ty úlohy s různými komplikujícími parametry. Potom napříč různými výzkumy se setkáváme s důrazem na metakognitivní strategie a heuristiky. Tím se myslí to, že by žáci měli být vedeni k tomu, aby si uvědomovali ty jednotlivé fáze řešení slovních úloh, tak jak jsme si je na začátku řekli. A měli by také být vedeni ke zvládnutí těch heuristických strategií, které se ukazují jako velmi účinné právě pro tvorbu toho situačního modelu. My jsme tady už hovořili o tom obrázku, seznamu, schématu, tabulku, ale jsou tady ještě nějaké další, například odhadni, vyzkoušej si, použij znalosti z reálného života a podobně. To jsou různé heuristické strategie. My samozřejmě jaksi implicitně chceme, aby je žáci používali, ale to, o čem se tady mluví, je, že vlastně by se s žáky mělo explicitně mluvit o těchto heuristických strategiích a o těch fázích řešení. Měli by vlastně si uvědomit, aha, tak teď jsme děti vlastně na základě obrázku jsme zjistili, o čem ta úloha je a teď půjdeme dál. Samozřejmě důležité v těchto různých výzkumech je také to klima třídy, různé sociomatematické normy, zejména vzhledem k těm implicitním přesvědčením, o kterých jsme předtím hovořili, že jsou potenciálně nebezpečné. Určitě se ptáte, proč nehovořím o rozvoji dovednosti čtení s porozuměním. Samozřejmě je to zcela v základu řešení slovních úloh. Ukazuje se, a to bych rozhodně doporučila, že je možné pracovat i v hodinách českého jazyka, tam, kde učitelé pracují se čtením s porozuměním, tak vlastně mohou použít jako podklad i slovní úlohu. To zejména na prvním stupni by bylo docela dobře proveditelné, když učitelé učí oba tyto předměty. Tady jsem vpravo jenom stručně načetla takové ty základní techniky, které se používají v hodinách českého jazyka. Převyprávěj text, vytvoř jinou otázku, vytvoř vlastní slovní úlohu, udělej zkrácený zápis. To všechno jsou techniky, které učitelé českého jazyka a učitelé prvního stupně dobře ovládají, ale dají se použít i pro slovní úlohy. No a pak tady mám jeden takový nápad, který teda není můj. Můžete ho najít v různých místech. Já jsem to vzal, to je teda naše úloha, ale jinak pokud byste chtěli další podobné úlohy, tak je najdete na tom odkazu, který je v té prezentaci dole. A je to inspirace zase ze Singapuru, zase ale není to tak, že by to jinde nebylo, já jsem to prostě jenom našla tam. A co je podstatou? Tady se vezme nějaká slovní úloha, z té slovní úlohy si vezmou čísla, dají se pryč, a potom mají za úkol děti ta čísla vrátit zpátky. A zpravidla není jenom jedno řešení, které je smysluplné, může být i více řešení. Tady se nám podařilo najít, řekněme, 4 řešení, které jsou smysluplná. Výhodou těchto vlastně
textu, on to ani není zatím úloha, nebo můžeme z toho udělat úlohu, to, že tu poslední větu napíšeme jako otázku, tak výhodou je, že to žáky nutí, aby velmi pečlivě četli ten text, aby zvažovali význam celé té situace a aby využívali svých zkušeností a přemýšleli o realističnosti toho, co navrhují. To znamená, to jsou všechno dovednosti, které v souvislosti se slovními úlohami potřebujeme. Takže to jsou úlohy typu neposedové. Kdo třeba učí podle Heineho metody, tak ví, že tam jsou úlohy typu neposedové neslovní, také se používají třeba v těch číselných trojúhelnicích. No a tyto dva principy, porovnávání strategií a učení se z chyb, ty byly ukázány jako účinné pro výuku matematiky, nejenom u slovních úloh, a skutečně existuje celá řada studií z psychologie, ale i také z didaktiky matematiky, které ukazují jejich účinnost. U těch porovnávání strategií se vychází z toho, že ten proces porovnávání vyžaduje ze strany žáků důkladné kognitivní zpracování. Když žáky explicitně vyzveme, aby porovnali nějaké postupy, tak vlastně se od nich očekává, že se budou zabývat skutečně strukturou té situace, strukturou toho postupu a nepůjdou potom po vrchu. Zajímavé je u toho učení se z chyb, což je takový fakt, který asi málo kdo bude spochybňovat, říkáme, chybami se člověk učí a je to skutečně pravda, ale ukazuje se, že stejně účinné je i takové učení se, kdy se žáci učí nejenom ze svých chyb, ale i z chyb nějakých fiktivních žáků. A to ukazuje zase možnosti, jak to můžeme použít v hodinách, protože někdy žáci samozřejmě se necítí komfortně, aby ukazovali svá nesprávná řešení, natož aby se třeba o nich více hovořilo, aby se vysvětlovali. Samozřejmě záleží na klima třídy, možná se vám to daří, ale pokud by tento problém nastal, tak právě vložení té časté chyby do úst fiktivního žáka může tuto situaci řešit. Velmi zajímavé je, že v obou těchto typech intervencí výukových se ukázalo, že přínos se, ten řekněme statisticky významný přínos, se projeví zpravidla až po čase, ne okamžitě po té aktivitě. To znamená, ukazuje se, že když se děti učí těmito způsoby, tak ty znalosti jsou trvalejší. To je zase věc, která je velmi povzbudivá. No a v poslední části té mé přednášky bych chtěla ukázat dva typy takových komplexních materiálů, které se snaží postihnout všechna ta doporučení, o kterých jsem dosud mluvila. Oba ty typy jsou důležité v tom, že nejde jenom o to, jakou úlohu použijeme, ale zejména o to, jakým způsobem ji ve třídě použijeme. A my navrhujeme celkem 4 takové kroky, v jakých bychom rádi, aby ty úlohy se implementovaly. V tom prvním kroku žáci dostanou zadání, mají si ho nejdříve přečíst a potom učitel iniciuje jakýsi rozbor, společnou diskusi. Ta může být samozřejmě různě dlouhá. Důležité je, že otázky učitele by měly vést k tomu, aby zjistili, jestli porozuměli žáci kontextu, znají všechna slova, porozuměli těm jazykovým charakteristikám, jsou již připraveni vytvořit situační model, ale pozor na to, ten situační model ani matematický model ten učitel za ně netvoří. On vlastně jenom zjistí, jestli jsou žáci už připraveni na to, aby si to mohli vytvořit. Ve druhé fázi potom žáci jsou žádáni, aby si zkusili úlohu sami řešit, ale nemusí dospět k řešení, to je důležité. A potom pracují ve dvojicích a dostávají řešení hypotetických žáků, to si za chvilku ukážeme na konkrétním příkladu, a mají na základě explicitních otázek učitele s nimi pracovat. Ve třetí části je potom asi společná práce, kdy žáci sdílí, co zjistili, čeho si tam všimli, v čem je podstata chyby třeba, v čem je podstata té dané strategie, kterou měli pochopit. Přičemž každá ta úloha, kterou tam navrhujeme, má jakési poselství. To poselství může být jazykové i matematické a vlastně ten úkolem že učitele je, aby ta poselství nějak zazněla. Buď zazní od žáků, pokud nezazní, tak učitel samozřejmě může do toho vstoupit.
Pak je tady taková čtvrtá volitelná část, to je v případě, že třeba ta fiktivní řešení přinášejí návrh nějaké nové strategie pro žáky, tak potom navrhujeme, že po nějakém čase by žáci měli mít nějaký, bychom jim dali nějakou úlohu, řekli bychom, vyzkoušej tu strategii, kterou jste minule viděli. Omlouvám se, samozřejmě žákům bychom neřekli strategie, řekli bychom postup. A teď už pojďme na konkrétní příklad. Je tady jedna úloha, kterou přečtu, protože o ní budeme hovořit. Irena řeší test. Během prvního čtení vyřešila 3/4 všech otázek. Při kontrole pak ještě další 1/6. Dohromady tak vyřešila 22 otázek. Z kolika otázek se skládá celý test? To je taková celkem školská úloha. Když uděláme jazykový rozbor, zjistíme, že je tady jakási neexplicitnost, není explicitně řečeno, že ta 1/6 je z toho celého počtu otázek. Nicméně v tom matematickém diskurzu předpokládáme, že to žáci tak pochopí. V té první části, v té úvodní, o které jsem předtím mluvila, učitel iniciuje nějakou diskusi a buď to tyto otázky, zda to je explicitní nebo ne, nějak vyplynou sami, anebo my dáváme tedy učitelům jakési otázky, návody, které můžou těm žákům položit. Přičemž některé z nich, jak vidíte, můžou být použity i pro účely českého jazyka. Není to tedy jenom pro účely matematiky, je tady jakási symbioza českého jazyka. A do jaké míry ten učitel to chce použít tam i tam, to je samozřejmě na něm. Cílem tedy této fáze je, aby žáci byli připraveni na ten situační a matematický model. Samozřejmě tady zase můžeme upozornit na určité riziko. My nesmíme v těch textových detailech zabřednout natolik, že nakonec žáci budou úlohu vidět jako zcela nemožnou k řešení. Takže tam je potřeba, aby žáci si uvědomili, v čem je třeba ta nejasnost, v čem je ta neexplicitnost, jak by se dala vyřešit a proč třeba to bereme takhle, proč máme takovou dohodu, že už tam nemusíme psát to další 1/6 z něčeho. A potom ve druhé části, jak jsem řekla, potom žáci sami zkusí vyřešit, ale nemusí řešit. A potom ve dvojicích dostanou takto dvojici řešení. Tady máme třeba řešení Kazy a Bivoje. První řešení je, jak vidíme, podpořeno nějakým obrázkem. Tady je jakási vnitřní řeč toho dítěte, které vysvětluje, jak řeší úlohu. Řešení Bivoje je pomocí rovnice a zase to svoje řešení nějakým způsobem vysvětluje. A jsou tady k tomu nějaké explicitní otázky, aby žáci si uvědomili, čeho si mají všímat. Někde může být třeba otázka ještě přesnější. A my předpokládáme, že to, jak žáci budou uvažovat o tom řešení, tak budou schopni vlastně se seznamovat s jinými strategiemi a postupně je třeba také budou lépe schopni používat. Takže je to jakýsi kompromis mezi tím, kdy na jedné straně učitel žákům dá nějaký postup a bude chtít, aby ho oni imitovali v nějakých slovních úlohách, to je jaksi úplně extrémní případ, anebo ten druhý případ, kdy všechno necháme na žácích a to může zase u těch některých žáků slabších, řekněme, způsobit, že nebudou schopni řešit nic. Takže tady jim prostřednictvím řešení někoho dalšího některé ty postupy představujeme. Další příklad se týká této úlohy. Já samozřejmě nechci, abyste ji četli, až potom se podíváte na tu prezentaci, můžete se na to podívat, ale sami vidíme, že to je úloha, která je velmi dlouhá, takže potřebujeme tady delší fázi toho rozboru. Proto třeba tady v té textové části chceme, aby žáci podtrhli v textu pasáže, které nepotřebují, aby třeba text úplně celý přepsali a nechali tam jenom ty nezbytné údaje, které potřebují. A zase příslušná dvojice řešení. V tomto případě to jedno řešení je nesprávné. Ona vlastně, ta úloha je ta samá, jako jsem vám ukazovala na začátku, jenom jsme do ní ještě dodali nějaký kontext. A tady je to řešení, které jsem vám ukazovala, to řešení dané tou iluzí lineárnosti. Všechna ta řešení, která my
používáme jako nesprávná, jsou taková, s kterými se žáci v úvozovkách mohou ztotožnit. To znamená, nejsou to nějaká řešení, která by byla úplně málo častá. My většinou máme k těm úlohám velkou spoustu řešení a vybíráme taková chybná řešení, která jsou častější. A žák třeba, který, řekněme, tu úlohu nedovedl řešit na začátku nebo ji řešil špatně, tak se často stane, že v průběhu tady toho uvažování o řešitelském procesu někoho jiného, tak přijde na to, proč on sám to měl špatně. Druhý typ řešení, druhý typ materiálu, který bych tady chtěla představit, je typ, který jsme nazvali nedokončená řešení. Je velmi podobný tomuto. Zase ty fáze implementace navrhujeme stejné, ale žák dostane úlohu. Hned vám tady nějakou úlohu ukážu. Na výletě bylo více než 55, ale méně než 65 dětí. Děti mohly být rozděleny do skupin po 7, ale ne do skupin po 8. Kolik dětí bylo na výletě? To je úloha z TIMSSu z roku 2007. Byla určena pro žáky 8. ročníku, takže pokud jste někteří napřímo, teda ten zvuk se vám neseká, jste schopni mě sledovat, zkuste napsat, kolik myslíte, že byla asi úspěšnost této úlohy u žáků 8. ročníku. Jenom si tak tipněte. Dobře, děkuji, vidím, že tipujete. Takže úspěšnost byla zhruba poloviční, 52%. Takže je to úloha, která asi bychom ji mohli zařadit třeba do 6. ročníku, je to úloha na dělitelnost. Nicméně v té naší implementaci navrhujeme použít i dříve jako takovou komplexní problémovou úlohu, nerutinní úlohu. A vytvořili jsme k ním celkem 5 řešení. Tady mám třeba 2 taková řešení. Obě ta řešení vidíte, že jsou podpořena nějakou vizualizací, to znamená, snažíme se takhle nenásilně žáky vést i k tomu, že některé strategie jsou i pomocí obrázku, pomocí počítadla nebo pomocí tabulky. Tady je potom 3. řešení, které je tady jenom číselné a pak jsme byli teda schopni ještě 2 řešení najít v řešení žáků, které jsou tady zase podpořené nějakým obrázkem. A jenom připomínám, že vlastně navrhujeme to implementovat tak, že žáci do dvojice dostanou vždycky 2 řešení, mají je prozkoumat a mají je dodělat, dořešit. To znamená, zase je to jakási pomoc pro ně, ale musí to řešení pochopit, musí ho dodělat. Tak, tohle to poslední, samozřejmě my se v tak našich materiálech snažíme vytvořit i prostor pro to, aby docházelo k rozvoji metakognitivních dovedností u každého jednotlivého žáka, což není úplně jednoduché, protože ono to znamená potom žákovi, aby nám odpověděl na nějaké otázky. Já jsem tady do té prezentace dala takové první 2 pokusy, ale zatím hledáme nějaký udržitelný způsob mezi tím, co potřebujeme, aby se nad tím žáci zamysleli, ale na druhou stranu také to, aby to nebylo moc dlouhé, aby je to neotrávilo. No, tím už jsme v podstatě na konci. Já tohle to přeskočím, protože já jsem to v podstatě řekla všechno v průběhu toho mého povídání. A na tom dalším, jo, tohle taky jsem v podstatě řekla, pardon. A na tomto posledním slajdu vidíme 4 zdroje, ze kterých jsem vycházela. Tohleto nahoře, to je kniha, která je na základě výzkumu, kde jsme zkoumali, jaké parametry ovlivňují obtížnost slovních úloh. A udělali jsme z toho takový metodický materiál pro učitele, který vidíte tady dole a ten si můžete i stáhnout, ten je k dispozici. Najdete tam právě i takové první pokusy na některé ty materiály, o kterých tady hovoříme. A tohle je ta kniha, o které jsem mluvila, že najdete odkazy na ty původní prameny, ze kterých jsem čerpala tu účinnost určitých metod pro výuku slovních úloh. Já jsem tady zejména v té poslední části mluvila o tom, že my něco připravujeme. My znamená, že v rámci jednoho projektu Technologické agentury České republiky, který jsme začali řešit ve spolupráci ještě s katedrou českého jazyka a s katedrou psychologie, tak se snažíme právě vytvořit ony komplexní materiály pro slovní úlohy.
pro žáky napříč základní školou. Budeme je postupně tvořit a budeme je také pilotovat. V případě, že byste o tuto pilotáž měli zájem, chtěli byste se nějakým způsobem zapojit, klidně mě napište, já vám o to napíšu, já vám k tomu řeknu více. Od vás to vlastně znamená jenom to, že bychom vám materiály nějaký poslali. Vy byste ho vyzkoušeli, pak byste nám k tomu něco řekli, anebo byste nám k tomu nic neřekli. Prostě záleží na tom, jak by vás to zaujalo a kolik času byste tomu chtěli věnovat. Ty materiály budou k dispozici zejména na konci tohoto školního roku a ta pilotáž potom bude probíhat ještě v tom následujícím školním roku a možná i v tom dalším. Takže tímto jsem vyčerpala úplně svůj čas přednášky. Velmi vám děkuji za pozornost. Je mi líto, pokud se to někomu sekalo. Nicméně prezentaci budete mít ke stažení, už vidíme tam v chatu, takže můžete se k tomu vrátit. I ta vlastní prezentace potom bude na webu s nějakým časovým zpožděním. Nicméně my nejsme úplně omezení časem, to znamená, já jsem tady a jsem ochotná a velmi ráda odpovím na dotazy, pokud budete mít. Buď to je můžete napsat do chatu, a nebo můžete i se přihlásit a něco nám říci a zeptat se třeba. Nebo můžete sdílet svoji zkušenost. Což já mě tady velmi mrzí, že vlastně nevidím, pro koho ten webinář vedu a kdybychom se někde viděli, tak bych třeba byla schopná to více připravit tak, aby to bylo právě o vás, ale zejména bych mohla zjistit od vás nějaké vaše zkušenosti. Tak kolegyně se ptá, jestli se dají sehnat nějaké singapurské učebnice, to skutečně nevím, u nás nejsou žádné přeložené, pokud vím, ale právě na té adrese, kterou mám v prezentaci, najdete některé úlohy připravené pro první stupeň, které můžete použít bez problému. Je tam kontakt i na kolegu, který je nějakým způsobem obohacuje a zkušenosti ho také tam zajímají. Na střední školy, ano, to je velmi zajímavé. Rozhodně nemám ukázkové příklady ani šikovnou metodiku, nebo nevím o ní, samozřejmě nemusím vědět všechno. V rámci toho našeho projektu budeme mít i jednoho kolegu, který právě se bude zabývat slovními úlohami pro střední školu. Takže ten bude určitě schopen něco vytvořit a to dáme potom k dispozici, všechny ty materiály budou k dispozici pro učitele. Nicméně já se domnívám, že když si člověk osvojí určitý přístup k té výuce slovních úloh, tak v podstatě potom tento přístup může použít o různých slovních úloh. Vlastně nemusí se omezovat na to, jaký slovní úlohu třeba my připravíme, ale může vzít něco, co bych stejně učil. A vlastně to, co je absolutně nejdůležitější, co si musíme pamatovat, že vlastně žáci jsou neúspěšní zejména kvůli tomu, že si nedělají ten situační model. To znamená, jaké prostředky vymyslíme k tomu, abychom je k tomu vedli, aby si vytvořili automatismus k tvorbě situačního modelu, tak všechny tyto prostředky jsou dobré. Které učebnice z pohledu slovních úloh doporučujete? To bych si vůbec netroufla. To opravdu bych si netroufla. Já se domnívám, že každá ta řada učebnic, která u nás je, má svoje klady a zápory. Někde je silnější, někde je slabší. Já jsem upozornila jenom na jednu věc a to je to, že se opravdu velmi málo používají ty různé nákresy a schémata a že ta učebnice k tomu nevede. To znamená, ať už používá učitel jakoukoliv učebnici, tak tohodle by si měl být vědom, že to musí obohatit. Za mě já bych učebnici pochválila takovou, která se snaží vést žáky právě k těm heuristikám a která ukazuje více způsobů řešení a která neříká, toto je jediný způsob, jak to musíte řešit. Toto je nejvhodnější, třeba úplně podle mě nevhodné, jak jsme tam viděli v tom pracovním sešitu, použijí ten nejlepší způsob. Prostě v matematice není nejlepší způsob. Může být nějaký způsob, který my víme jako učitelé, že je třeba nejobecnější. Ale co nám to bude platné, když my ten nejobecnější způsob žákům předvedeme, ale oni ho nebudou umět použít.
A zároveň také, abych vám řekla tu zkušenost, kterou mám ze seminářů s metodičkou, s paní Pětkovou z České Lípy. Můžete ještě jednou to jméno, já jsem to nechytla. Dagmar Přibudová. Dříve Malinová. Dobře, tak povídejte. Mateřské, učila jsem na fakultě, ale dříve jsem učila i na základní škole a působila jsem v pedagogickém centru. A setkala jsem se s paní magistrou Šustkovou z České Lípy a ta nám dělala úžasné semináře i na řešení slovních úloh a ukázala nám praxí osvědčené postupy, jak zapisovat zadání slovní úlohy do tabulek a i do schémat. A měla každé to téma o společné práci, o směsích, měla krásně zpracované a pak se mi to teda osvědčilo i v praxi a myslím si, že k tomu vedla celou řadu učitelů. A druhá poznámka, jak jste zmiňovala, tu důležitost, aby se vedli k řešení slovních úloh už na prvním stupni. Já mám teda taky zkušenost s dětmi velmi bohatou, se svými vlastními, ale setkala jsem se při výzkumu ve školách, kde pracují paní učitelky s dětmi ze sociálně znevýhodněné prostředí v Ústí nad Labem a v těch přilehlých obcích a dělali úplně fantastické věci, měli zpracovanou metodiku a třeba když zadali tu úlohu, tak se ptali, a bylo vidět, že ty děti to dělají běžně, že měli zpracovaný takový systém otázek, o kom je úloha, kde to je, takové úplně jednoduchoučké a bylo to teda krásně zpracované, já jsem zrovna na to ten výzkum neměla zaměřený, ale pamatovala jsem si, že to bylo naprosto úžasné. Tak jenom takhle krátce, nebudu zdržovat déle. To je důležité, co teď řekla, protože to je právě to vedení k těm metakognitivním dovednostem. Jo? Tohle to, o kom je úloha a tak tyhle ty otázky, které vlastně žáci si mají osvojit, že se na ně má odpovědět. Jo? Takže to je úžasné určitě. Pokud by někde o tom něco napsali, tak samozřejmě by to bylo dobré to více sdílet. Tak jak jste říkala o té kolegyni, ona měla ta schémata zejména pro ty úlohy o společné práci a o pohybu, nebo i o jiných? O směsích. Já jsem teda zároveň i učitelka fyziky, takže mě teda zaujaly, já si teda jsem hodně zvyklá kreslit schémata u úloh o pohybu, ale co mi teda přišlo úplně nejlepší a co jsem využívala hodně, byly ty tabulky, velmi tak jako logicky zpracované. Takže třeba už i ty úlohy, co jsem viděla tady, že třeba položky se zpracovaly do řádku a ten jakoby sumativní údaj byl vlastně ve spod. A to byste asi museli vidět ty konkrétní příklady, ale bylo to velice udělané. Úplně nepřekvapuje, že to existuje, protože právě to, jak jsem zmínila, ty učebnice, když už nějaká schémata a tabulky navrhují, tak je to právě u těch složitých úloh. U těch úlohách na směsi a úloh na pohyb a podobně. A ty tabulky to rozhodně hodně zjednoduší, souhlasím. Tam jediný problém je v tom, nebo ne problém, to není problém, ale bylo by krásné, kdyby to bylo ještě rozšířeno na to, aby to žáci uměli i pro jiné typy. Jo? Že by to vlastně nebylo jako jednorázově, aby si řekli, aha, to je úloha na směsi, tak použiju tabulku. Ale aby měli ten repertoár. U těch úloh na směsi, tam jsem, já teda osobně jsem s nima používala, já jsem si vytvořila vlastní schéma, takové jako, jsem tomu říkala bublinky. Takže ne tabulky, ale bublinky a učila jsem děti, ať teda si zvolí to, co se zrovna v té dané úloze se jim hodí, ale ty diagramy a ty obrázky a ta vizualizace jim vždycky pomohla. A tak to víte sama, že jim to odlehčí tu kapacitu, kterou pak můžou použít na to vlastní řešení, když si něco vizualizují. No já jsem ráda, tak že jsem se přihlásila, jak vidím, taky nebyla účastníka, tak to je pěkné. Tak jo, děkuju. Tak děkuji. A děkuji vám za příjemný a přínosný seminář. Nashledanou. Tak v chatu se nám objevilo jenom kolegyně, že je to problém s žáky, aby dělali zápis. Určitě je to samozřejmě těžké. A děkuji za vysvětlení. Tady kolega mě vysvětlil, proč chtějí ten nejvhodnější způsob. Ano. Já jsem na to malinko alergická, když se chce ten nejvhodnější způsob, protože pak to vede prostě k tomu jedinému způsobu a ten často prostě nefunguje, ale hlavně tam jsou trošku
horší důsledky právě v tom, že to způsobuje to přesvědčení, že prostě existuje jeden jediný způsob a to ty žáky může paralyzovat. Tak já ještě chvilku počkám, kdyby někdo chtěl se zeptat. Jinak vám samozřejmě také přeju pěkný večer, pěkné učení. Někteří z vás už máte třeba to štěstí, že učíte prezenčně, to mi ještě ne na vysoké škole. Já jsem ráda, že i za této situace, kdy učitelé toho mají opravdu hodně, tak se vás sem tolik přihlásilo. Tím mám potěšena.